Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan Ladislav Jakl. Pane Jakle, já vás tady vítám a děkuji, že se k nám přijel do studia. Dobrý večer, děkuji za pozvání a zdravím všechny posluchače. Nemůžu začít jinak, než se zeptat na to vaše napadení, dvojnásobné napadení. Já vím, že toho bylo hodně popsáno, ale já jsem s překvapením četl. Zaprvé jsem předpokládal, že to bude přestupek, to tak u nás bývá, ale za druhý, že oni napsali, že jste obviněni oba dva, protože vy jste prej tam toho kluka, jak se vyjádřil, napad. No, k tomu to hlavní, co bych mohl říct, je, že já to nevím, si představte. Já je co by poškozený, ale musím říct, že se mi tahle podobná věc stala už i v minulosti, když jsem byl poškozeným. A nikdy jsem nedostal nějakou zprávu na vědomí, jak to vlastně dopadlo. Jestli teda někdo byl usvědčen a tak dál. A v tomhle případě já jsem žádnou zprávu o jakémsi konci vyšetřování vůbec nedostal. Policie se na mě neobrátila, nikdo mi nezavolal, nenapsali mi SMSku, neposlali mi žádnou obsílku. Do této chvíle vůbec. Já nevím, jestli jsme se posunuli do nějakých moderních dob, kdy se máme všechno o sobě dovídat až z televize nebo z novin, ale asi ano. Ale já skutečně do této chvíle nevím vůbec nic, neznám žádné usnesení, neznám žádné jeho zdůvodnění. A v to pondělí, kdy tahle informace se nějak objevila, tak několik mých přátel mě dalo na vědomí, že taková informace se objevila v médiích. No a já jsem měl dokončenou takovou svou písemnou, docela podrobnou reakci na právě tvrzení toho útočníka. A v klidu jsem ji opravil po sobě, dokončil a odnesl jsem ji na policii, na to příslušné oddělení, které se tím zabývalo. Tam tuto mou zprávu převzali, přijali, podepsali převzetí a ani tam mi neřekli, že by snad nějaké vyšetřování už skončilo a že bylo postoupeno někomu jinému. To znamená, toto já vůbec do téhleté chvíle nevím. Ale divím se, jak některá média už vědí všechno. Přesně podle hesla, když nenávidíš, není co řešit. Takže když někdo mě bude nesnášet, jako například redakce toho podivného časopisu Respekt, tak ty ti klidně rovnou napíšou, že o žádné napadení nešlo podle policie. Nevím, jestli oni mají nějaký lepší přístup k těm složkám než já nemám. A že nešlo o žádné napadení, ale že jsem se jednoduše popral. No, já nevím, co v žargonu těchto novinářů znamená jednoduše se poprát a jaký je to rozdíl od tím poprat se složitě. Ale vím za to bezpečně, že v každém případě, i kdyby vzali tvrzení moje, i kdyby vzali obrané a 14 dnů připravované s advokátem vyjádření toho útočníka, i kdyby vzali to jeho, tak v obou případech byl agresorem on na neznámého člověka cestujícího někde po 11. večer v metru. A pokud by to bylo po jeho, tak to byla slovní vulgární agrese a tak jak já jsem to zažil, tak to byla fyzické násilí. V každém případě to byl on a já nevím, jestli tomuhle tomu Respekt říká, že se někdo jednoduše popere. Rád bych kohokoliv z těchto těch lidí, kteří nebyli u toho, nevědí, jak to proběhlo, ale za to dokážou přesně podle svého vztahu k dotyčnému zhodnotit, jak by se zachovali. Jak by se v takové situaci zachovali třeba na mém místě a jak by jim asi bylo. A takže já si počkám na to, až dostanu nějaké vyrozumění a podle toho se nějak zařídím, nevylučuji různé další právní kroky, pokud se mi něco na tom nebude líbit, což je dost možné, ale já opravdu
strašně rád spekuluju nad tím, co je z druhý, ze třetí ruky a co se dočtu někde v médiích. Některým novinářům to stačí. Jeden novinář se včera omlouval za to, že se mě zastal. Neříkejte. No, on říká, dvakrát měř, než jednou uvěř Jaklovi, tak pro něj to je jasný. On asi zřejmě získal nějaké úžasné, unikátní, exkluzivní svědectví, někde nahrané, nebo já nevím, něco podobného, když to může s takovouhle jistotou tvrdit. Pokud to tvrdí na základě informací z druhé nebo ze třetí ruky, a těžko může mít jiné, protože to potom opravdu nevím, v jakém státě jsme, pokud by měl někdo nějaké jiné informace, než mám já, z nějakého spisu. A pokud takové informace nemá, tak jak může najednou sysypat popel na hlavu? Já blbec jsem se ho zastával, protože prostě proti politickému násilí je třeba se vždycky ozvat. A ono to je všechno najednou jinak. Jak ví, že to je jinak? Od koho to ví? Na základě čeho to ví? Takže já si počkám a podle toho se nějak určitě zachovám. A pak byl ten druhý útok ve Zlíně. Ve Zlíně, ano. O několik dnů později, o 5 dnů později, při snídani v hotelu ve Zlíně. A tam, mimochodem, ani v jednom, ani v tom prvním, ani v druhém případě jsem to nebyl já, kdo někam běžel do médií fňukat a stěžovat si. A nebyl jsem to já, kdo si stěžoval na policii, například i z toho důvodu, že jsem věděl, že to bude velice těžké dokazování. A uměl jsem si představit ta rizika, jak když se to nebude dařit, tak to všichni otočí proti mně. Takže ani v jednom případě jsem to já s tím nikam neběžel, ale v obou případech jsem se svěřil svým blízkým, protože to byl pro mě v obou případech dost otřesný zážitek. A až z okruhu těchto blízkých to proniklo i do policie, i do médií. A co se týká toho druhého případu, když to potom někde prosáklo v médiích, tak ta ostatní média, to jsem na to koukal úplně opravdu s úžasem, kdy já nechci někomu sáhat do svědomí, to si klidně najděte sami, jak psali o této události. Jakl tvrdí, že prý, údajně a takováto zlehčující slova. Dokonce až do včerejšího dne na heslu na Wikipedii bylo napsáno, nevím, proč tam mají zapotřebí psát takovéto jednotlivosti, ale bylo, že prý podle nějakého mého tvrzení mě někdo napadl ve Zlíně, ale policie o tom neví. No, té policie se někdo ptal zřejmě první hodinu, nebo nějaké mluvčí, ale už druhou hodinu policie oznámila, že se tím vážně zabývá Zlínská a volali mi. To už se ale nikam nedostalo. Nikdo nenapsal, že omlouváme se čtenářům a panu Jaklovi za to prý a údajně a tvrdí. A už vůbec jsem skoro nikde nezaregistroval. To byla opravdu jenom velká náhoda, kdy mě na to někdo upozornil, že v tom Zlíně toho dotyčného pachatele vypátrali. A předali ho do nějakého řízení na městský úřad, já myslím, že asi ve Zlíně, nebo zřejmě podle místa, kde se to stalo. To je výborné. A kde jsou ti novináři, kteří ohrnovali nos a co to ten Jakl plácá a prý a údajně a tvrdí a policie nic neví, když najednou mají vyjádření samotné policie, že dotyčného vypátrali. A zřejmě mají proto nějaké důkazy. Ale i v tomhle případě já zase jsem úžasl, protože já to také nevím. Mně nikdo z policie ze Zlína nezavolal. Víme, kdo to je. Máme ho, netrapte se tím, budeme to dál řešit. Já to nevím, jenom se to někde to uniklo do médií, takže jsem to viděl asi na dvou serverech někde, kdy mě na to ještě někdo upozornil. Já bych to nevěděl do dneška a ještě bych dělal nějaká vlastní pátrání, kdo to asi tak mohl být, protože toho člověka bych na rozdíl od toho prvního případu jednoznačně identifikoval. A takže ani v jednom případě prostě mě, kterého se to přímo týká, řekl bych docela i bolestně v nepřevzatém slova smyslu,
tak já se to nedovím. A všichni novináři už mají jasno. To je zvláštní takový svět, kdy zřejmě všechno se... To se třeba někdo z vás posluchačů dovíte, že jste se oženili, nebo že jste se vdali, nebo něco podobně. A teď se to dovíte v novinách. No asi budete muset číst pozorněji noviny a poslouchat televizi, jinak vám unikne, jak na tom vlastně jste. Víte, ono to není nic divného, já to mám z vlastní zkušenosti, protože já jsem taky dával trestní oznámení za napadení už před časem a policie mi taky nedala vědět, jak to dopadlo. Až teprve, asi za půl roku, a tam se jednalo o trestný čin s trvalými následky, protože jsem byl přepadený a vyražený 5 zubů v dásních přeležených, tak mi asi za, no říkám, 4-5 měsíců poté zavolali, že ten pachatel je chycený, ale že spáchal sebevraždu, takže to odkládají. Ale celých 5 měsíců jsem nevěděl, jestli se vypátral, nevypátral. Jestli se třeba máte bát. Jestli se ho přesně tak. Nebo nějak se zařídit. A bylo to stejně jako ve vašem případě. Protože vy jste nebyl přepadený, protože jste Ladislav Jakl. Ale protože jste byl nominant SPD do Rady pro rozhlasové a televizní vysílání. To ano, ještě takovým zvláštním způsobem, že ten útočník dotyčný použil obratu lídr SPD a to jsem opravdu nikdy nebyl. Takže on asi těmto věcem ani moc nerozumí a musím říct, že takovouhle pitomou větu bych si fakt neuměl vymyslet. Ale mě by zajímala druhá jiná věc. Podle toho, co jsem četl, tak vy jste se ten incident stal ve vagónu metra. Ano. Tam ty kamery nejsou. Nebo tam, jsou, já nevím. Tam, pokud jim nejsou. Vy jste tam byli sami, nebo tam byli nějaký? Tam bylo spousty svědků. No právě, o to tam tady bylo, jde. Tam bylo spousty, to bylo metro, já myslím, že jsem do něj nastupoval ve 23.12 podle posledního e-mailu, který jsem odesílal. A to lidi se snaží stihnout poslední spoj odevšud možně. Tam bylo, já myslím, že místa k sezení byly obsazeny všechny a ještě docela dost lidí stálo. Víte, ale ono je to těžký. Pokud přímo tu věc nesledujete, tak ji vlastně zaregistrujete, já nevím, po 5, 10, 15 vteřinách, najednou zjistíte, že je někde za tamhletím člověkem šurumec, vykloníte se, uvidíte, ale už se vám to nesloží v ten jednotlivý příběh. Jo? Teď je otázka, kdo z těch lidí vůbec byli Češi a také, kdo si řekne, no, kdo, komu se chce nést kůži na trh a někam jít s dílčí informací, dílčí svědectví. A pak taky nevylučuju, že několik z těch lidí si klidně řeklo, dobře mu tak. Já si myslím, že tam bylo i pár slušných lidí, že slušní lidi se vždycky najdou. Určitě, protože jeden mi pomáhal se zvedat, když už ten útočník byl pryč. A druhý mi odněkud přinesl brýle, který mi někam ulítly docela daleko. Ani bych si toho nevšiml, vystoupil bych bez nich, protože jsem byl docela dost otřesený. Určitě jsou jistě, že... Takže ty by se mohli na tu policii obrátit a já věřím, že se někteří obrátili. Ale jinak tohle to je normální, běžné tady u nás, že ta policie zřejmě nedává. Ještě chci připomenout informace. Jeden příklad, případ pro posluchače. Možná si někteří vzpomenete, je to docela dost let, já bych řekl možná klidně i 10. Proběhlo to médii jako docela velký skandál. Když si někdo objednal sledování telefonů mého, pana kancléře Weigla a předsedy Ústavního soudu Rycheckého. A podvodným způsobem, upřímně řečeno, zase asi tak nemusel přetrhnout, protože co já vím, tak soudy takovéhle věci u nás schvalují jak na běžícím drátě a moc se nezemýšlejí nad tím, že se někomu nabůrají do soukromí. Tak si někdo objednal toto sledování. A pak to někde nějak prasklo. Jak já, tak můj kolega Weigl jsme prošli docela dlouhým výslechem, při kterým se zjišťovalo, co by kdo z toho měl sledovat můj telefon, jeho telefon, kde jsme se pohybovali v tu dobu a tak dále. Mimochodem jsem fakt docela úžasl, s jakou přesností je možné určit polohu
A přestože to bylo v tu dobu to bylo už nějaký rok nebo jeden a půl roku, tak jsem si vyvolal, ano, přesně byl jsem tam a tam, shodou okolností v Českých Budějovicích například. A tady jsem šel jako s velkou přesností, kdo potřeboval tyhle informace, kdo si je zaplatil, kdo byl za to nějak zodpovědný, podařilo se vypátrat, podařilo se usvědčit. Ano, ono je možné, že se nikdy nepodaří. I tomu věřím. Ale v každém případě to vyšetřování nějak skončí s nějakým výsledkem. A poškození by měli být informováni. Ani pan doktor Weigl, ani já jsme za těch 10 let, nebo kolik to od té doby, nebo 8 uběhlo, tak jsme informováni nebyli a dodneska nevíme, kdo za tím stál, kdo si to objednal, kdo na to měl nějaký zájem, k čemu to potřeboval. A věřím, že i ten váš případ, že nějaká praxe, že prostě ti poškození nejsou informováni. Já myslím, že bez ohledu na to, jestli jde o mě, o vás nebo o kohokoliv jiného, je to obecní jev. Já myslím, že veřejnost tohle má chtít, aby ne, že informace nejdřív unikne spřáteleným médiím, kteří tam mají svý nějaký prsty v těch vyšetřovacích orgánech. Oni mají placený informátory mezi řadou policií taky někdy. A to si myslím, že některé uniky ani jinak vysvětlit nejdou. A pak se to teda někde, a teď ještě v podobě, kterou si přejí právě ti, kdo kupují tyto informace, tak si nějak přejí, aby ta informace v nějakém znění, v nějaké interpretaci se dostala ven. Ne v té původní podle nějakého spisu, ale tak, jak jim se to hodí a takhle to prosákne. A pak ti, kteří se to přímo osobně týká, kterým to může velmi zasáhnout do života, tak nic. A ještě se vrátím obloukem k tomu mému případu. Já jasně celkem uznávám právo každého člověka mě nemít rád nebo mě nesnášet nebo se mnou nesouhlasit. Ale je zvláštní, že nikoho z těch novinářů nenapadlo ptát se, kdo byli ti lidi, jaká je jejich totožnost, jejich osobní historie, jejich vztahy, jejich kontakty, koho volili, koho mají rádi, koho nemají, jak se dřív vyjadřovali k tomu či onomu, jaké jsou jejich aktivity a tak dál. O mě ví každý úplně všechno, každý mě kdekoliv může potkat na ulici, v chodníku, v tramvaji a už za první vteřinu mu je jasný, co jsem řekl před rokem, před 5 lety, co jsem napsal a tak dál. A teď to všechno vypadá, že ty druhé osoby to byly nějaký duchové, imaginární, ale mají své jméno. Mají prostě nějaký svůj život, mají své nějaké názory, nějaké zázemí, nějaké přátelé, nějakou práci a tak dál. Ale nikdo z těch novinářů tuhle otázku si vůbec nekladl. Co to je za lidi a jestli bychom se tomuhle neměli podívat na zoubek, no proč by se dívali? Tak mě znají a to jim, jak se zdá. A to stačí. A hlavně tady je, víte, ono se říká, že to, co se děje v Německu, tak za nějaký čas přijde k nám. A já se vás ptám, co tady, víte, co je na tom největší, aspoň z mýho hlediska největší tragédie, tohleto násilí je politicky motivované. Kdybyste byl Ladislavem Jaklem a byl byste nominantem do rady do rozhlasové televizní vysílání třeba TOP 09, tak by se vám to nestalo. Ale to, že jste byl nominantem SPD, tak to byl ten pravý důvod toho napadení. Aspoň tak já to vidím, protože to není poprvé. V tom Zlíně to bylo totéž. Já osobně nevylučuju, že taková věc se může stát i nominantovi TOP 09. Oni blbci jsou asi možná na všech stranách. Ale je otázka, jak, který typ angažovanosti, abych tak řekl, je obecným mediálním společenským klimatem podporovaný a který ne. A to je přece jednoznačné.
Jenom si vemte, kdybyste měli restauraci a tam zakázali přístup této skupině, této skupině, této skupině. Tak vás normálně zavřou nebo vám dají takové pokuty, že vás úplně zničí. Ale když se vyberete tu správnou skupinu, tak se vám nestane vůbec nic. Prostě v těchto věcech žádná spravedlnost neexistuje, existují nějaké tendence. Ale napadá mě v téhle souvislosti zmínit ještě jednu věc. A ta se týká pro nás a pro vás a i konkrétně přesně pro vaše rádio té nejdůležitější věci, a to je svoboda projevu. Svoboda projevu, která je strašně důležitá k nějakému sebeuvědomění, k přemýšlení, k inspiraci, k pochopení, ale i taky k tomu, aby se lidi necítili sami s tím, jak se dívají na svět, aby věděli, že taky někdo jinak se dívá podobně na svět, aby se necítili opuštěný. K tomu je strašně důležitý, aby svobodná komunikace existovala. A ono se hodně mluví o tom, že tahle svobodná komunikace je omezována například cenzurou. Viditelnou i méně viditelnou, úřední i, dejme tomu, korporátní a tak dále. Ale o jedné věci se nemluví a ta je, řekl bych, ještě všudy přítomnější, jestli se to tak dá říct, a ve své podstatě možná i nebezpečnější, a to je autocenzura. A čím ta autocenzura je vyvolávána? Strachem. Strachem. Víte, ono je strašně snadný říct někomu, tak seš přece hrdina, co by se zbál. Ano, někteří lidé vzali na sebe prostě tuhle roli, že budou hlavou proti zdi a budou se nějak vyjadřovat a budou se nějak angažovat a budou ochotně i snášet nějaké důsledky toho. Ale pak existuje spousty dalších lidí, žijících normálním životem, kteří si nechtějí hrát na hrdiny, kteří chtějí poctivě žít, poctivě fungovat. A teď si představme, že i tito lidé mají někdy možnost, příležitost něco, s čím souhlasí, nějak podpořit. Ne nějak na svoje triko, ale třeba i minimálně. Například, když jsme se toho dotkli před chvíli, třeba jít někam svědčit. Ale nebo i jakkoliv jinak. No a pak pochopme za určité atmosféry zastrašování. Pochopme, já takové lidi neodsuzuju. Když oni si provedou svoji vlastní takovou bilanci výnosů a nákladů, jestli jim to stojí za to. Jestli jim stojí za to riskovat. A teď vás i posluchače napadne 100 důvodů, proč se jim nebude chtít riskovat. Můžou mít problémy v práci, můžou se jim smát kamarádi, můžou se s nima přestat bavit přátelé někde v hospodě, můžou je přestat zdravit sousedi. Já nevím, cokoliv. A nebudou takhle ochotní jakkoliv svobodně se chovat a svobodně uvažovat. A ta atmosféra, kdy nepřejeme druhým nějaký jiný názor a snažíme se je zastrašit a sankciovat za ten jejich názor, ten opravdu vede k tomu, že velká část populace, kromě lidí, kteří jsou ochotní nést na svém těle nějaký šrámy, tak od toho dá ruce pryč. A to je ideální prostředí pro ty, kteří chtějí utahovat šrouby a omezovat naši svobodu. To je úplně ideální prostředí, které vzájemně se neumí organizovat, komunikovat, domlouvat, soucítit spolu, něco společně prožívat, tím dnešním blbě zneužitým slovem sdílet něco spolu, že se jim to vlastně znemožní. A každý z nich bude zahnán do svého nějakého milie, do soukromí, do nějaké své ulity a tam se stane bezpečnou obětí prostě nové formy diktatury. Ano, je to tak. Já bych se chtěl zeptat na další věc, co říkáte tomu. A teď se vrátím k té původní otázce z toho Německa, protože tam už je to běžné, že se napadají, fyzicky napadají třeba členové AfD, nehledě na to, že v Německu jim nikdo nechtěl pronajmout hotel. Dokonce ani v Polsku. Dokonce ve Štětině, ano. Ano, tam jim řekli, že se jim to rozbije.
A proto došlo i k nám, protože ty útoky oba dva na vás, to byly politické útoky, to si budeme povídat. Ten člověk určitě na vás nezautočil, protože jste jakl, tak by tam bylo psáno, aspoň já jsem to četl, že tam prostě nadával, že jste kandidoval do té rady za SPD. To úplně takhle doslova neřekl, jenom řekl, že jsem ten lídr SPD. Lídr SPD, útok, takže tam ano. To je jasně vidět, že to je politicky motivovaný. Co říkáte, pane Jakle, tomu, že se k nám do České kotliny šířejí tyhle ze západní Evropy stále se množící jevy, kdy se začínají vyřizovat politické rozdílné názory fyzickým útokem. To je strašné. Já si myslím, že to je hanebnost, ale já za hanebnost považuji i ostatní formy ostrakizace. Nejenom fyzické útoky, ale vůbec vylučování z nějakého společenství. Prostě ten cejch hanby, že jsi na špatné straně, máš špatné názory, tak tvoje dítě nevezmou na školu, nebude hrát fotbal v naší vesnici nebo něco podobného. I tohle je přece strašně nebezpečný. Ano. Nejenom ty křiklavý případy, kterých zapamatuju, u nás ještě není moc, toho fyzického násilí, ale i tohle je hrozný. Víte, my jsme přece jenom o dost jiná společnost než německá. Vždycky jsme byli. Máme proti Němcům a některým dalším velkým národům jeden, ono to v některých ohledech není úplně plus, ale ve většině jsem o tom přesvědčen, že to plus je. A to je sociální prostupnost. U nás je možný, aby v hospodě se sešel člověk, který má vlastní 8 činžovních domů a má 100 miliony na kontě a vedle něj je zdravotní sestra a vedle něj udržbář a společně žvanějí třeba o ženských nebo o fotbale nebo o politice. Toto je u nás ještě pořád možný a vlastně v podstatě normální. Nemysleme si, že tohle je normální jinde ve světě. To není normální. V Americe, v Rusku, v Německu, ve Francii, ani v Británii. Toto není skoro možný. Buďme na tuhle věc obrovsky hrdí. Je to ohromný dar. On je zaplacený něčím. On je zaplacený určitou plebejizací a nedostatkem toho zdravýho patosu, on neexistuje jenom ten nadutej, povrchní, prázdnej, on existuje velmi užitečný, který bohužel jako postrádáme proti jiným národům, ale tuhle věc, která je tou dobrou stránkou té naší, dejme tomu, plebejizace teď v tom lepším slova smyslu, prostě tu si nenechme nějakým importem zničit. A to, o čem se bavíte vy, To znamená to rozkastování lidí teď už ne třeba vysloveně sociálně, ale právě vztahem k pokrokářství, vztahem k té nové takzvaně liberální agendě, tak to je pravda, že v Americe už dávno tahle věc rozděluje rodiny. Tam jsou schopní se na této věci vztahu k adopcím dětí homosexuálama nebo boje s podnebím nebo s něčím podobným, s takovými věcma, když mají rozdílný názor, jak jsou schopní se do konce života rozejít v rodině. A v Evropě už je to taky. No tohle fakt přece nepřipustme. Já se zabývám dvěma obory, to je ještě kromě mnoho jiného, pivem a muzikou. A já musím říct, že ani v tom jednom oboru, a znám některý ty lidi 10, 15, 20, 30 let, já o některých vůbec netuším, koho volí, jaký mají názory na, já nevím, tuhle věc nebo tamtu. Mě to nezajímá. Já jsem rád, že jsou to mý přátelé, máme nějaké společné vášně a lásky
a vztah k něčemu. A je to tohleto prima věc, máme mezi sebou teď jako budovat nějaký přehrady a přestat si rozumět i v těch věcech, v kterých si jinak úplně báječně rozumíme, jenom kvůli tomu, že zase v jiných se neshodneme. To by byla hrozná chyba. Tohle nedopustíme. Jo. Ale ono už se to, pane Jakle, děje. Tak se tomu braňme. Co jenom síly máme. My máme dvakrát do roka velká setkání příznivců, říkáme tomu srazy rodiny Svobodného rádia a jezdí nám tam lidé, kteří si stěžují, že mají díky tomu, že poslouchají Svobodné rádio, takže mají problémy s vlastními dětmi. Že se nemůžou s těmi dětmi, dokonce tam je jedna chudák paní, která říká, já snad o ty děti přijdu. Ale jsou to dospělé děti samozřejmě, ale oni jsou sluníčkáři, oni jsou, víte, on, teď to řeknu tak, jak to říká pan doktor Hampl, oni jsou trošičku elita a oni se chtějí dostat do té vyšší elity, jo? Do té, co rozhoduje. No a tím pádem oni musí být elitářtější než ta vyšší elita. Jo, a proto se to něco začíná dělit i v těch rodinách. A generačně, to je a dobře, to je dobře, že jste to připomněl. Vzpomeňme si, že všechny diktatury se vyznačovaly tím, že se snažili znásilnit děti. Ano. Děti, to je snadná oběť. Děti se snadno natchnou, nemají tak vypěstovaný pocit svědomí a zodpovědnosti. A my jsme teď peskováni za to, že máme nedostatečnou péči o budoucnost a o klima na planetě. A říkají to lidem, kteří mají něco za sebou 16-letí. Údajně s argumentem, že oni v těch podmínkách, kterými zprasíme, budou žít celý život. A já se ptám, jak se projevuje jejich starost o svou vlastní budoucnost. Kolik mají našetřeno? Jak se připravují na život, co se týče vlastní erudice? Co se naučili? A když tak někdo mluví o tom, že to oni mají větší pocit zodpovědnosti než ti páprdové, no tak prostě nechme 16 let, 15 letý řídit autobus. Teď mají přece větší zodpovědnost, ne? Než my. A vidíte, nenecháme je řídit odpovědnost. Právě proto, že autobus je nenecháme řídit. Právě protože jejich zodpovědnost je limitovaná celkem přirozeně a je to v pořádku. Konec konců jejich trestní odpovědnost není plná a je to tak dobře. Já nejsem velký příznivec snižování věku trestní odpovědnosti, protože si myslím, že fakt ta mládež zasluhuje nějakou ochranu právě i díky své určité nezralosti. A já se chci zeptat v případě těch 16-letých třeba, někteří jsou velmi vzdělaní a někteří z nich i velmi zodpovědní a mají nějaké různé zkušenosti ze svého okolí a dovedli se už o někoho postarat, ale obecně, komu se kdy obětovali dlouhá léta? Pro koho zahodili své různé příležitosti, aby mohli pro ně vydělávat, pro ty své blízké a zabezpečit jim lepší život a lepší budoucnost? O koho kdy měli opravdický strach? Báli se o něj a byli schopni pro něj něco riskovat? Tohle jsou pocity, které člověka navždy změní. A pokud nikdy nezažil strach o někoho blízkého, pokud nikdy nezažil tuhle věc, tak neví o odpovědnosti vůbec nic přece. A proto jako myslet si, že lidi, kteří mají své děti, vnoučata, že snad nepřemýšlejí o odpovědnosti, přemýšlejí do posledních dnů svého života, aby zabezpečili své děti, své rodiny, aby po nich něco zůstalo, jinak by tahle civilizace přece neexistovala. A vždycky by existovala jednu generaci, pak by zanikla a začaly by znova od doby kamenný. To, že nějaká civilizace vůbec existuje,
tak existuje právě díky tomu, že každá generace se snažila něco vytvořit a nashromážit a předat to, aby se té následující dařilo líp, a říkat, že tato, ta starší generace nějak z přirozenosti méně zodpovědná, protože už brzo chcípne. To mi přijde úplně cynické a bohužel to neříkají 16-letí. To říkají ti, kteří těma 16-letýma manipulují, kteří je používají. A dělají to různé diktatury, v Africe to dělají různé diktatury, které si budují dětské armády a dětské sebevražedné atentátníky v Arábii a byly různé dětské výpravy v historii a tak dále. Ano, samozřejmě to je snadné u dětí vyvolat emoce, vášně a také takový pocit mesianismu. Ten pocit, že zachráním svět, protože já už ho vlastně znám a vlastně já ho nepotřebuji ani znát. Já ho přijdu zachránit. A teprve, když potom zjišťuji, co ten svět vlastně obnáší, jak je úžasný, složitý a jak každé nabourání se do něj může přinést strašidelné škody, tak to teprve člověku teprve nějakou zodpovědnost. A to, že se někdo snaží vykopat i tenhle ten příkop, to tady je. A když už jste zmínil, sice žvaním hrozně dlouho, ale když už jste zmínil před chvilkou pana Hampla, tak my jsme spolu, já to teda říkám opravdu v uvozovkách, křtili knihu. Já teda nemám rád slovo křtít knihy nebo CDčka. Když jsem vydával CDčko naposled, tak jsme CDčko naráželi. Tak jste říkal, že jste odborník přes pivo. Trošku. Takže jsem si říkal, jako fakt chvíle, kdy už se křtí jenom knihy a CDčka a děti už ne. Tak já bych přece jenom to slovo křest vyhradil pro jiný závažný akt, ale když jsme teda uváděli společně s panem Amplem na trh knížku, která se jmenuje žertovně Vyvracíme Putinovi lži, napsali Josef Provazník, a je to takový soubor těch jeho fake news, které vychází, myslím, na e-portálu, a je takový legrační. Já jsem si k tomu dovolil napsat nějakou přílohu a křtili jsme to minulý čtvrtek u magistra Kellyho. Můžete se podívat na nějaké video záznamy z toho křtu. Je to docela legrace. A tam pan Hampl říká věc, která se nám zdá samozřejmá, ale on ji velmi přesně a hezky formuloval. Čím se docela liší, v mnoha věcech se právě neliší, ale v jedné věci se liší ten vztah mládež a dospělí od toho vztahu, jak to bylo před 50, 100, 150 lety. Docela zajímavý postřeh. Ne úplně triviální. Dřív to bylo tak, že člověk byl mladý a byl rebel, kontroverzní, příčil se všem možným pořádkům. Jak pak dostával rozum, tak začal být konformnější, taky někdy vypočítavější, začal se zařazovat, začal být taky trošku prospěcháčtější a někde jenom taky poctivější, konzervativnější. Takovýto vývoj chápeme a je celkem přirozený. Někdy ten vývoj je k lepšímu, k horšímu, ale víme všichni, co tím básník chtěl říct. Pan Hampl tam říká jeden postřeh, neobrací se ono to. Nejsme my ti rebelové najednou. Nejsme my najednou ti, kteří se nejvíc bouříme těm novým pokrokářským pořádkům a té mašinérii, která má úplně změnit celý ten svět na ruby. A zatímco ti mladí nadšeně jdou do prorežimních demonstrací. Jak je může vůbec bavit jít na demonstraci, která je podporovaná všemi médii a třeba i vlastní školou? Jak je může bavit, teď jsem slyšel, on se pak zjistil, že to je vymyšlený příběh, jo? Což je to dobrá pointa, že je nějaká žačka, že dostala důtku za neomluvený hodiny, protože
demonstrovala proti podnebí. A teď ona ještě navíc teď jako se ohrazovala proti tomu a někdo se jí zastával, jak může dostat důtku za něco tak chválihodného. No, já kdybych byl na jejím místě, jak jsem hrdej na to, že jsem dostal důtku a považoval bych za ostudu někam jít, kde milostivě škola a soudružka učitelka řekla, tohle to je správná manifestace, tam běž mávat praporkem a vykřikovat ty správný hesla. Na Palachově náměstí je škola, kde visí už asi měsíc transparenty a hesla a nápisy, podle mě teda absolutně dětinský a plný nepochopení, ale s pochopením nepochybně, to by nešlo jinak. Školy. Takže prostě dítka prorežimní, který jdou demonstrovat a mají tu modrou vlajku s těma hvězdičkama, čímž chtějí ukazovat, my k vám mocným patříme, my se k vám hlásíme, ale ti někteří z těch našich rodičů, ty si toho vašeho dobra neváží dostatečně, to my ano. No teda řeknu vám, ten vkus jít prostě bouřit se na podporovanou demonstraci, prorežimní demonstraci, mediálně vyfutrovanou, organizovanou, kdy média sama převezmou tu marxistickou funkci kolektivního organizátora, řeknou kdy, kde, kdo, jak má být a takovýhle. A teď ještě s posvěcením až z centra říše z Bruselu. No teda já nevím, co je tohleto za rebelství, abych se styděl. Oni nejsou rebelové, víte, já to říkám, teď se vrátím k té Grétě, protože jste mluvil o té Grétě, já to říkám tak, ti mladí poznají život, až budou muset něco někomu dávat. Zatím jenom berou, protože oni se nemusí starat o živobytí, oni se nemusí starat o byt, o placení nájmu, o placení elektriky, oni jenom berou. Takže oni to vidí ze svého hlediska, že ti staří, kteří se o ně starají, teda myslím rodiče, takže jsou hloupí, že to dělají a že jsou chytřejší než rodiče. Jakmile jednou, vy jste to taky říkal, jakmile jednou oni přestanou jenom brát, a teď už nemyslím jenom peníze, ale vůbec informace a život jako takovej, oni ho jenom dostávají a začnou muset dávat svým dětem, jasně, ale tak začnou přemýšlet trochu jinak. Ale dodávám, že já jim to nemám za zlý. Já taky ne. To je prostě období, kterým si musí projít a konec konců ty děti v tom vypadají docela roztomile v tom svým nadšení. Ale co je opravdu velký zlo, je těma dětma orat. Ano. A orat je, ano. A po vzoru Pavlíka Morozova je štvát proti vlastním rodičům a vlastními rodiči, ano, generací vlastních rodičů pohrdat. A to za tohleto někdo může, za tohleto hloubení těch odporných příkopů, že si vůbec někdo tohle troufá a pod ještě praporem lásky a pravdy, to teda zůstává rozum stát. Víte, ono nic novýho pod sluncem. Já teďka čtu na pokračování Norimberský deník, to je od psychologa, který se zde... A tam třeba se hovoří taky soukromně s vůdcem německé mládeže Balburem von Schirach, a který v roce 1934 řekl Hitlerovi, dej mi 2 roky mládež a vychovám z celé mládeže nacisty a hrom. A vychoval. Viděli jsme to všichni, kdo se o to zajímáme, v posledních dnech války, že 14-letí i 13-letí kluci i třeba tady v Praze zabili ty lidi Pražany 13-letýho kluka, který střílel při povstání do lidí z okna. A toto dělají dnes s našimi dětmi. Oni jim vymývají mozky, a oni z nich nechtějí udělat vlastence, nechtějí z nich udělat Čechy. Oni z nich dělají, pane Jakle, Evropany. A to je něco příšerného. Když vám řekne 18-letá holka, když jsem se s ní bavil, já povídám, ty nejsi Češka? Ne, já jsem Evropanka. To pak bylo třeba zeptat se jí, jestli považuje za svého bratra Moldavana, Albánce, Bosňáka, nebo jestli to už nejsou ty správní Evropani.
To by mě fakt moc zajímalo. Já nevím, jestli vůbec ví, že Evropa taky sahá jenom kousek dál než na západ, jo? Že taky ten východ vůbec neznají ty lidi, totiž ti mladí. A to je další věc. Pane Jakle, co říkáte na to, jak šíleně, ale šíleně upadá úroveň školství a ty děti, ty študáci, jak hloupnou. To je něco strašného. Co tomu říkáte? To je záměr. Na jednu stranu tahle věta se říká už od Říma. To prostě o temporas, o mores, jak upadá morálka a vědění. To se říkalo vždycky. Teď je otázka, nakolik ta naše situace je v tomhle nějak jiná, specifická, nebo jestli to je obvyklý fňukání starých páprdů. No ona jiná je. Ono lze srovnat například úroveň mluveného a psaného projevu před 100 lety někde na nějakém gymnáziu a dnes. To totiž srovnat lze. Postavit vedle sebe, jak kdo uměl psát, jak se uměl vyjadřovat, jak se taky splošťuje neuvěřitelně jazyk. Ano. Proč se jazyk stal složitým? Aby byl schopný nést složité obrazy. Dokud bylo možné sdělovat jenom svým, nebo užitečný sdělovat svým kolegům v tlupě, jestli tam lev byl, zrovna je, anebo bude, tak stačily tři formy skřeku, a bylo. Ale až bylo třeba říct něco složitějšího, co je třeba vzájemně podmíněného, vyplývá jedno z druhého, nebo se jedno opakuje, nebo se jedno opakovalo v minulosti, nebo se opakovalo nebo bylo ukončeno v minulosti, anebo započato v minulosti a proběhnuto do současnosti. Ví někdo z dnešních absolventů gymnázia, že pro všechny tyto děje má čeština své tvary? A místo toho viděl jsem spousty testů na tyto gramatické a stylistické funkce v angličtině. A jak bychom byli za blbce, kdybychom si pletli různé časy a různé časové souvislosti ve vedlejších větách. Ale přitom v češtině je to úplně normální. A nikomu to vůbec nevadí. Takový ten obecný přehled. Já zrovna dneska mi jedna kolegyně říkala něco o nějakých encyklopedických znalostech. Já musím říct, že to já nemám rád, když mi někdo něco takového říká, protože si myslím, že v tom opravdu to nespočívá. Jako to je shoda okolností, že má někdo nějakou paměť a něco si pamatuje. Daleko užitečnější je ty věci nějak použít a dávat je do souvislosti a vybavit se si je ve správnou chvíli a umět je nějak propojovat. To si bych řekl, že je mnohem důležitější. Ale jde o to, jak dneska vypadá i ta komunikace ve školách. A ono je to tak, že ta pokrokářská ideologie, kterou před 10-15 lety futrovali nejvíc zelení, tak víme, že po určitou dobu byli právě zelení ministry školství a z této strany, která měla nepatrně členů, tak najednou byl každý druhý vedoucí oddělení, šéf odboru, inspektor a já nevím něco podobného. Ono to tak je, ono to tak je samozřejmě i ve světě, že média, kultura a univerzity, to jsou vždycky bašty pokrokářů, bašty levičáků, bašty kolektivistů. A zatímco ty ostatní se musí ohánět, aby vytvořili nějaké hodnoty, aby tenhle ten zbytek mohl vůbec žít a neumřít hlady, tak a tím mají nějaký vztah k hodnotám a jako je rodina, jako je poctivost a takovéhle, tak na té půdě umělecké je to prostě jinak, bylo to vždycky jinak a že to prosáklo do škol a i těch nejnižších, to je fakt. Já myslím, že není možný, aby jsme my tady u mikrofonu a i posluchači, aby skončili u takového normálního zahořekování,
kam to prostě ta mládež dneska vede, to je hrozný, oni neumějí tohle, oni neumějí tohle. To prostě nestačí, to nestačí. To říkala v podstatě fakt každá generace. Já myslím, že je třeba trošku se o to začít zajímat. Podívat se někdy do učebnice. Který z rodičů byl schopný se podívat do učebnice vlastivědy nebo dějepisu nebo něčeho podobného? A můžu vás ujistit, že mně se to stalo, já nevím, před 15 lety snad poprvé. Ono, když přijde takový výrostek domů, co je ve škole? A nic, hodí tašku někam a nazdar. A rodiče mají málo času, jsou taky unavený, ale aby se někdy zajímali o to, jak je utváření to vědomí a přehled o některých věcech, pak najednou zjistí, že to dítě vůbec není jejich. Že je vlastně úplně odcizený a zjistí se to pak, až když se spolu dívají na nějakou televizi a teď najednou koukají, že si vlastně vůbec nerozumí. Že najednou je všechno úplně jinak a že to, že jsem dítě učil tomuhle, že ho to někdo velmi rychle odnaučil. Vždycky nakonec tu hlavní odpovědnost nesou fakt rodiče. A plakat na příšerný školství, který je samozřejmě příšerný, to prostě nestačí. Je třeba se zajímat, mít toto zájem a občas taky poskytnout té škole zpětnou vazbu. No, panáčkové, jste placený z mých daní a tohle ten bordel teda mý dítě neučte. Tohle jsou nesmysly, hloupý, nepodložený, tendenční, propagandistický, tohleto moje dítě neučte a takovejhle zpětných vazeb by bylo dobrý, aby ta škola taky dostávala. Víte, to jste teďka říkal, je správný. Ale to by předpokládalo, že ty rodiče jsou opravdu stateční, že jsou to ti, kteří se nebojí jít z kůži na trh. Já vám řeknu příklad. Rodiče 13 a 16 let dětí uměleckého souboru jeli do Anglie, aniž by to věděli, tak byly ubytované ty děti v muslimských rodinách ve čtvrti, která byla v tom Londýně označená jako nebezpečná zóna. Jediní rodiče, za štěstí se nic nestalo, ale ty zážitky těch dětí byly strašný. A jediní rodiče dvou dětí, které tam byly, se ozvali té škole. Všechny rodiče obeslali, jestli by jim šli do toho si stěžovat, nikdo se k ním nepřidal. A to je to, co jste říkal. Oni, nic se nestalo. Tak co bychom si pálili prsty? A ono se stalo. Ono se stalo to, že začali považovat za normální třeba určitý model rodiny, který je prostě s naší civilizací už asi 2000 let nekompatibilní. Ano. Ano, ale oni ty děti, naopak, ty, co tam v tom byli, tak viděli ten rozdíl, jo, a tak to, ono to s tím způsobem bylo dobře. Jenomže oni se, ty rodiče, měli proti tomu ozvat a měli vyžadovat, aby tu informaci dostali předem. Ano, budou v Londýně spát v muslimských rodinách. To se nestalo. Na druhou stranu je mnoho mladých, a my to vidíme i tady v rádiu, kteří nám píšou, poslouchají nás, a nádherný byl mail jednoho 18-letého studenta, letos maturoval, ani nevím, jak dopadl, jak mi to napsal, tak ten říkal, že nás začal poslouchat, že se mu otevřeli oči, ale že mezi spolužáky se o tom nemůže bavit, protože mu říká, že je debil. To jsme už tady řešili s tím, že člověk některý může odolat tomu tlaku okolí, těm sankcím a někdo si nám pak řekne, že mu to nestojí za to. A vyjádřil jsem pochopení pro lidi, který to prostě radši zabalí, stáhnou se a do té konfrontace nejdou. Ale to, že pro některé lidi mám tohle pochopení, tak zase zároveň schopni a ochotni, nebo spíš schopni takovýhle tlak vydržet, tak jsou skoro povinni. Tak jsou skoro povinni do té konfrontace důvodu, že když oni
probourají nějaký prostor, tak tím ho vybudují i pro ostatní. Najednou ti druzí si řeknou, on se to smí, on se to může. A hlavu mu neutrhli, tak mě ji taky neutrhnou. On si trouf, já si troufnu taky. Ale když budu vidět vpravo i vlevo, že to každý radši zabalí, no tak co, já bych se přetrhnul. Takže když někdo jde třeba i do zdánlivě nějakého donkichotského boje, tak v tom není nějaká marnost. To se zhodnotí právě v tom, že si mnozí lidi řeknou, no tak jako se nenechám zahambit, ono to jistým způsobem jde. Tenhle ten prostor můžeme rozšiřovat pro všechny ostatní skoro kterým svým výrokem. Ostatní si řeknou, to fakt zaznělo, to já můžu říct, tak já to řeknu taky. A příště řeknu něco podobného, příště řeknu něco ze svý hlavy, podobně razance a podobně svobodně a tak dál. Ono, jak je nakažlivý strach, tak je nakažlivá i odvaha. Ale já bych takhle řekl, že on ten strach je svým způsobem pohodlnější. Jo? Protože když má někdo strach, zařadí se do proudu a pluje s tím proudem, není vidět. A jakmile se někdo, který nedostane strach, dostane tu odvahu, tak se vymezí, tak nejenom vyčnívá. A do vysokého stromu nejspíše uhodí blesk. Jasně, to vím dobře, ale já znovu řeknu, já mám, ten strach je legitimní pocit lidský, to zase nemyslíme, že kdo se někdy bál nebo bojí, že jako nějaký bezcharakterní nebo nemorální, ale je ten strach je prostě oprávněný a je započítaný v nějaký kalkulaci, jestli to, co jsem eventuálně bych dosáhl svým nějakým statečným krokem, mi stojí za to riziko a vyhodnotím to pro sebe. Čili proto já jako pochopení mám, ale méně mám pochopení pro ty, o kterých dobře vím, že by měli sílu na to trošku se ozvat. Ano. A ani oni to neudělají a tady už to může být věcí prostě čilého prospěchářství, kariérismu nebo něčeho podobného. No, pohodlnosti je až k totálnímu nepohodlí. Ano. Máme 20. hodinu, my si dáme teď, vážení přátelé, s panem Jaklem 4 hodinky přestávku, pustíme nějakou muziku a vy potom budete ve 8:45 moci volat přímo panu Jaklovi do vysílání. Doufám, že mi budou fungovat telefony, jsem to snad včera dohromady. Na telefon 731 720 756 přímo otázky a nebo psát SMSky, které už tady taky píšete. Takže my se teď jdeme občerstvit a ve 8:45 se budeme zase, pane Jakle, těšit s posluchači naslyšenou a doufám a věřím, že se budete, pane Jakle, ptát na spoustu věcí. Těšíme se. Zaspíval Tomáš Ortel, jinak jenom taková malá informace. Tomáš Ortel má teďka hodně práce, protože nahrává nové CDčko, takže se budeme těšit na nové písničky a já doufám, že nám je zase pošle. Takže, pane Jakle, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Vážení přátelé, než vám dáme prostor, tak my jsme se v první hodince nedostali k tomu nejdůležitějšímu. Pan Jakle byl za SPD zvolen do Rady pro Českou... Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, tak se to jmenuje. Tak, vysvětlete, co tato rada má za svůj úkol a jak se tam cítíte? A co tam děláte vlastně? Tak co má tahle rada za úkol, to bych asi něco vědět měl, protože v roce 1991 jsem napsal zákon, podle kterého ta rada vznikla. A pak, když vznikla, tak jsem se stal prvním vedoucím jejího úřadu a vlastně člověkem, který ho od nuly na zelené louce vybudoval. A po necelých 2 letech jsem ho tam tuď odešel a teď se po téměř skoro 30 letech takovýmhle obloukem vracím. Vracím se ale samozřejmě ne do stejné řeky.
mnoho se toho změnilo, ale k tomu se ještě dostanu. Ale jenom abych vysvětlil posluchačům, jak to s těma radama všelijakýma. Tak rada vzájemné hospodářské pomoci ta už není, ale ještě jich tady dost bývá. Některé státní instituce, a tím já štvu hodně své kritiky, když pořád tvrdím, že jde o státní instituce, a mám tím na mysli Českou televizi, Český rozhlas a vlastně i ČTK, tak stát tyto instituce, proč jsou státní? No tak když něco stát zřídí svým zákonem, když zákonem něčemu přidělí veškerý majetek, když zákonem té instituci přidělí kmitočty, když zákonem jim zajistí peníze daňových poplatníků, když zákonem uloží těmto institucím, co mají dělat, no tak to asi bude, tak to bude asi státní instituce. Existuje víc institucí, které jsou mimo ministerstva a které jsou často řízeny kolektivním orgánem nebo spravovány nebo kontrolovány. A je to tak proto, aby vlastně tu možnost dohledu nad jejich chodem měla celá politická reprezentace, vzešla z voleb a ne pouze vláda. Proto tyto instituce stojí mimo tu standardní exekutivu, mimo vládu a řídí ty rady, kam mohou nominovat i opoziční strany, což teda mimochodem někomu se s tím Lesgoda nemůže vůbec smířit. A ono to tak taky docela dlouho skoro nebylo. Co tyhle instituce dělají, Rada Českého rozhlasu a České televize, nebo lépe řečeno, co by dělat měli? Oni by měli zastupovat zájem české veřejnosti, poplatníků, u něch poplatků rozhlasových a televizních, a dohlížet, jak ta instituce funguje a jak plní úkoly, které byly svěřeny zákonem a třeba i vlastním kodexem a podobně. V tomto rozsahu ta rada může zasahovat do fungování té svěřené instituce, kontrolovat ji, schvalují její rozpočet a taky, a to je docela důležitý, jmenuje nebo odvolává jejich šéfa, jejich ředitele. Takže je to něco jako správní rada u soukromé firmy. Akorát, že je volena poslaneckou sněmovnou. A kromě toho pak existuje ta rada, do které mě zvolili letos, do které jsem se takhle obloukem vrátil. Ta se jmenuje Rada pro rozhlasové a televizní vysílání a ta nemá konkrétně na starosti žádnou nějakou konkrétní instituci. Ta má na starosti dohled nad celým rozhlasovým a televizním vysíláním. A to v rozsahu, kterým jim to umožňuje zákon o rozhlasovém televizním vysílání, který všem provozovatelům, ať už jsou ze zákona, ti státní, anebo držitelé licence, ti soukromí, ukládá jim, aby plnili nějaké parametry toho zákona. Ten zákon je podle mě zbytečně detailní, jde dramaticky nad rámec třeba tiskového zákona, přitom jde víceméně o obdobu téhož. Tato rada také vydává licence žadatelům, kteří by chtěli mít novou televizi, nové rádio. Může ty licence dokonce v krajním případě i odebrat a může dávat těm provozovatelům různé sankce, různá napomenutí a také nakonec i pokuty. No a teď, to znamená, je to takový dohled nad dodržováním zákonnosti. Takový provozovatel vysílání, například teď se podíváme na Českou televizi, tak to vysílání České televize by mělo splňovat spousty parametrů. Například mělo by být profesionální v každém ohledu. Mělo by odpovídat nějakým mravním morálním zásadám. Mělo by být hospodárné, ekonomické, ten její provoz.
těch věcí, které by to vysílání mělo dodržovat, je víc, ale jenom některé se týkají zákona. A zatímco o těch ostatních rozhoduje ta vlastní rada té České televize například, tak tam, kde už jde o případné porušení zákona, tam teprve zasahuje ta rada pro rozhlasové televizní vysílání. To takhle trošku možná složitě vysvětluji právě proto, že ta rada pro rozhlasové televizní vysílání se ničím jiným zabývat nemůže. Nezabývá se například personáliemi, nezabývá se ničím, co neleze z té obrazovky ven na diváka, nezabývá se tím, kdo kde sedí a kde který manažér je a co má na starosti, ale jenom jestli to vysílání odpovídá nebo neodpovídá zákonu. A teď se dostanu k tomu, co jsem avizoval před chvílí, v čem se ta rada strašně změnila. No, změnila se částečně svojí chybou, částečně vinou soudů, které podle mě po dlouhá léta rozhodovali podle mého hlubokého přesvědčení často velmi nesmyslně. A vytvořila tím judikáty, které vlastně předurčují každé další příští rozhodování rady. A rada v tom, že na ty judikáty vysloveně ochotně šla, podřizovala se jim a nesnažila si sama sobě vybudovat nějaký prostor. Takže ta rada se za těch 28 let, co jsem ji úplně podrobně zblízka nesledoval, tak se do značné míry změnila v takový jakoby mechanický úřad, že musí všechno, například co se týče toho porušování zákonů. Nemůžete někomu uložit sankci, protože on by pak se odvolal k soudu a vyhrál by ho, pokud se nezjistí, pokud neprokáže ta rada, že podobný přestupek proti zákonu už někdy neudělal a ona ho, ta rada, už předtím za to nějak nenapomenula. Pokud to nikdy neudělal, nebo rada ho před 5, 7, 8 lety v této věci nenapomněl, a dokonce to musí být přestupek podobného typu, tak mu nemůže dát hned pokutu. Tak může maximálně dát nějaké upozornění, žádat o vysvětlení nebo něco podobného. A takhle si rada zúžila to své rozhodování a stala se hodně do značné míry administrativním orgánem. Já musím říct, že s tímhle já se úplně nesměřuju. A to z jednoho důvodu. Víte, ano, existuje mnoho úkonů v orgánech státní správy, ale i třeba v zastupitelstvech obcí, města obcí, kdy je třeba vydat rozhodnutí, které je nějak kvantifikovatelné. Prostě dá se změřit, zvážit. Toto rozhodnutí je delší o 5 metrů, tohle je kratší, tohle má tuhle teplotu, tohle váží 200 kg, tohle rozhodnutí 150 kg. K takovému rozhodování vystačí expert, který to prostě přesně umí změřit, spočítat. Ale jestliže se o něčem hlasuje, jestliže nějaký volený orgán, který hlasuje, tak má právo každý hlasující mít tak nějaký názor, nějaký úhel pohledu, protože on byl zvolen na základě svého pohledu na svět, na základě nějakého přesvědčení, na základě nějakého svého osobního programu, na základě nějakých vlastních vlastností toho, k čemu se hlásí a v čeho duchu bude také spolurozhodovat. A podle mě má mít právo takto se i rozhodovat. A to si myslím, že takováhle volnost v téhle radě moc není. A musím říct, že to není specifikum pouze rady pro rozhlasové televizní vysílání. Vemte si třeba obecní zastupitelstva. Pokud v rámci hlasování obecního zastupitelstva je takzvaná expertní záležitost, která musí být rozhodnuta tak a tak, a pokud by byla jinak, tak je to špatně, pak se o ní, podle mého hlubokého přesvědčení, nesmí vůbec hlasovat. Tak to má rozhodnout ten expert, ten úředník, a dát na to štemple a nazdar. Ale pokud se o něčem hlasuje, pak už nikdy nikdo, podle mého hlubokého přesvědčení, nemůže přezkoumávat, jestli to bylo hlasování dobré nebo špatné. Ten hlasující může vždycky říct, proč hlasoval takhle? Já jsem se tak rozhodl.
Podle mě to bylo takhle správně. Je to můj názor, je to můj pocit. Ale bohužel jsme v době, kdy se kriminalizují běžně i hlasování na zastupitelstvech obcí, proto taky ty různý vytáčky na tajná hlasování a něco podobného, aby se na to nepřišlo. Ale tohle se nikdy nemělo dopustit. Buď je to teda objektivní rozhodování a pak nepřísluší volenému orgánu a je třeba mu ho odebrat, anebo zůstává v pravomocech voleného orgánu a pak musí tam být ponechán ten subjekt a ta svoboda posoudit to podle svého. A já mám pocit, že tyhle věci jsou zamotany vzájemně do sebe místo toho, aby byly odděleny do nějaké neproniknutelné houštiny. A k tomu všemu chci dodat, že když to se do té instituce vracím po takové době, tak si to tam musím hodně očichat a hodně se toho ještě naučit, abych tam udělal taky něco užitečného. Tak jdeme na otázky. Takže já tady přečtu první. Dobrý večer oběma. Pane Jakle, nejen proti politickému násilí, ale i proti jakémukoliv násilí je třeba se ozvat. Každopádně útok na vás dokazuje jednu věc. Když vám oponenti nestačí argumentačně, tak se zmůžou už pouze na násilí. Jak se cítíte? První otázka a pokračuje to. V takovém věku na vás musí být dva. Jste ještě štramák. A teď vážně. Co si budeme nalhávat, žijeme v policejním státě. To ani v jednom případě nesnímali útočníky. Pardon, zbavil se kamery? Je to nějaké divné. A ještě jeden dotaz. No, my jsme to v podstatě odpověděli na to. Nechce se mě věřit, že by to bylo kvůli tomu, že jste byl nominovaný za SPD. Takhle ti hloupí, takhle hloupí ti EU Jugend nejsou. Osobně bych to viděl jen zásěrku. Tak se vás chci zeptat, a to je asi podstatná otázka, protože tam na ty ostatní jsme odpovídali v první hodině, jestli jste neměl něco společného s tou pokutou České televize. To by mi dávalo větší logiku, protože vy nejste členem SPD a kdyby vás někdo chtěl takhle napadat členy, tak by si vybral někoho jiného. A ten druhý útok tuto tezi potvrzuje. Je to přímo proti vám, Ladislavu Jaklovi. To také potvrzuje, že děláte svou práci dobře, s úctou k vám oběma, vážení pánové, Lubor Pešek z Brna. Tak ta hlavní otázka, děkuju, jestli to nebylo za tu pokutu. Děkuju za dotaz. Já nevím, za pokutu, já jsem ani možná ještě o pokutě nehlasoval. Mimochodem, tam, kde jsem nebyl u dokazování, pokud nějaká dokazování proběhla ještě předtím, než jsem byl členem, tak hlasovat nesmím. A vlastně teď teprve nabíhají hlasování, kdy už jsem u všech těch dokazování byl, takže teď už hlasuju asi v podstatě o všem, ale tam, kde jsem u toho nebyl, kde jsem nebyl u nějakého přezkumu, tak tam je přímo napsáno toho každého konkrétního bodu, že se nehlasuje. Začnu odzadu. Já motivaci toho druhého útočníka neznám. Ale z jeho slov je jasné, že věděl o tom prvním útoku, protože podle svých slov sám řekl, že mě praštil schválně tam, kde ví, že mě to nejvíc bolí, myšleno po tom útoku o 5 dnů dřív. Ale nevím to. Byl to podle mě někdo z kulturního uměleckého prostředí, policie Zlínská tu totožnost zná, protože to bylo v hotelu, kde byli v tu dobu ubytováni hlavně především hosté Zlínského festivalu filmů pro děti a mládež. Tak myslím, že to mohl být někdo z těch hostů. A co se týče toho prvního útoku, tak ten útočník ještě předtím, než padla jeho první rána, tak sám od sebe řekl výrok, který je jednoznačný. Ty seš ten Jakl, ty seš ten lídr SPD. Mimochodem například právě to, že nejsem lídr SPD, dokonce nejsem ani členem, já bych si tak říkal, jestli třeba někdo tluče nebo nadává nebo spílá herci Kratinovi, který kandidoval jako nezávislý na Praze 2 a 3 v loňských senátních volbách. Mě tam jako nezávislého nominovala SPD, jeho jako nezávislého ODS. Jestli mu taky dneska někdo spílá, že on je lídr ODS,
No ne, tak je to především herec a nikoho by nenapadlo takhle označovat. U mě to napadne. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové. Zdravím, Valenta Pavel, České Budějovice. Já bych měl na pana Jakla takovou otázku. Dneska jsem sledoval na internetu nějaký články ohledně toho, že soudci začínají být vzdělávaný ohledně předsudečné nenávisti. A mně se to zdá ohromný svinstvo, protože je to taková gumová představa o tom, co má být posuzovaný a co nemá být. Je to na likvidaci prakticky opozice. A tak se chci zeptat pana Jakla, jak se na tohle to dívá vlastně, že i v té nové jeho funkci by se toto dalo přesně použít a dal by se vlastně označit kterýkoliv jeho výrok jako předsudečná nenávist a okamžitě je smetený se stolu. Tak se chci zeptat, jakým způsobem se na to dívá, jo? Děkuju moc, nashledanou. Ten termín předsudečná nenávist je pěkná, já pro ní mám svůj vlastní výraz a ten zní: když nenávidíš, tak není co řešit. My máme, jinak nenávist je emoce. My nemůžeme zlikvidovat ze světa ani lásku, ani nenávist, ani strach, ani obavy, ani radost. To jsou emoce, které do života patří a když mi jedna, asi by zřejmě musela zmizet i ta zrcadlová. To tak není. Nenávist jako vyhrocená podoba nějakého negativního vztahu k někomu nebo k něčemu, jak jsem pochopil podle této terminologie, tak může být na základě nějaké zkušenosti a jejího zobecnění. To je asi teda v pořádku. A pak je předsudečná, když žádnou jakou zkušenost nemám a něčemu akorát uvěřím. Ovšem je otázka, kolik z nás vůbec má nějakou autentickou, nesprostředkovanou zkušenost a nakolik si o věcech dělá a priorní závěr jenom na základě toho, co si přečte o médiích. Úplně nejzákladnější skupinou předsudečné nenávisti jsou nenávisti proti konkrétním lidem. Protože já musím říct, že pokud jsem si o sobě přečet nějaká nenávistná slova, tak to téměř vždy od lidí, kteří mě nikdy nepotkali. Tak jsou to také toto předsudečné nenávisti. A jinak podobně jako vy, vidím tu snahu, v tom snahu o jistý manuál, v tom, že se bude hledat, jestli někdo má dostatek negativních zkušeností, aby ho to opravňovalo k nějakým obavám, strachu a nebo odporu, nebo třeba štítění se, nebo co je všech ještě různých možných emocí. Já si myslím, že nehodnoťme emoce, ale činy. A u toho by soudy měly zůstat. Tak ty jsme měli telefonát, teď je mu SMS-ku. Takže volající, ať chvilku vydrží a zavolá za chvilku. Strašně moc zdravím pana Jakla. Moc mě mrzí, co se mu přihodilo. Ti ubožáci mu nesahají ani pokotníky, jak vědomostmi, tak rozhledem. Přeji vám, pane Jakle, hodně síly a chtěl bych se zeptat, zdali neuvažujete o zbrani. Oni by si to ti LGBT náckové rozmysleli, kdyby se rozkřiklo, že má pan Jakle kámoše Glocka, píše Glocka 9 mm, píše Petr z Prahy. No, moc děkuju za tu milou podporu. Já opravdu nejsem z cukru a celý život žiju v nějakém konfliktu, protože nějak uvažuji, nějak myslím, nějak jsem i slyšet. Tohle byl zrovna tak křiklavý případ, že to nebyl konflikt z očí do očí, kdy na sebe dva křičej, něco si vyčítají a pak se vzájemně strkají a pak to v něco přeroste. Toto tak nebylo. Já jsem seděl, do poslední chvíle jsem vůbec nic nevěděl, a dokud jsem nedostal první rány. To je fakt jako situace pro mě opravdu docela nová.
Ale i tak musím říct, no tak hold, všude se svým ksichtem, kam vlezu, tak jsem zařaditelný, někdo si mě spojí s kladnou emocí, někdo ze záporno. No já musím říct, že občas na mě někdo něco pokřikne ošklivýho, ale já musím říct, že daleko častěji ze mnou lidi přijdou a vyjádří mi podporu, nebo mi poděkujou, nebo vůbec prostě nějak kvitujou, že fungují sem a jsem slyšet. Tohle to se mi stává mnohem a mnohem častěji. Pozor, ale nijak z toho nevyvozuju, jestli mě víc lidí má rádo, než nemá. Protože já myslím, že ty kladné emoce se dávají s nás najevo, než to, aby někdo sebral odvahu k nějakému nenávistnému úkonu, nějakému činu. A ta zbraň. Víte, tohle já si schovám tajemství pro sebe. Jasný. Tak další SMS-ka, protože volající už nevolal. Dobrý večer, rád bych přišel do diskuze též tématem Benešovy dekrety. Prosím o komentář. Na YouTube je 22. díl Michal a Petr o mafii a politicích. Německý útok na Benešovy dekrety se stupňuje. Děkuji, Petr. Já jsem přesvědčený, já už jsem dlouho přesvědčený o tom, že ti, kterým se nelíbí zákony Československa, protože Benešovy dekrety to byly jenom prvních několik týdnů, než se sešlo Národní shromáždění a vyhlásilo jako zákony, čili nešlo o žádné dekrety nějakého samovládce, jsou to zákony, patří k právnímu řádu naší země, i když podle nich není teď už nutno cokoliv, žádné úkony, ale byly by naopak úkony, které by mohly být s tím v rozporu. Ale abych dokončil tu myšlenku, já si nemyslím, že tyto zákony, no, tyto dekrety, jak kdo chce, že budou někým explicitně buď porušeny, nebo zrušeny, nebo zrušovány. Já jsem přesvědčený, že budou daleko častěji obcházeny. Tak ano. Nenápadněji krok za krokem. Vis Valderode. A že z toho smyslu těch dekretů možná za velmi krátkou dobu nebude vůbec nic, aniž by se kdo dotknul jejich dikce a jejich litery. Tak tady máme poznámku jenom. Vážený pane Vladimíre, pane Jakle, procházím tímto životem již 3/4 století. Mohu tedy konstatovat, že tato doba je tou dobou nejhorší. S nostalgií vzpomínám na mé dětství, mládí a báječná 60. léta. Tak to nebyl dotaz, to bylo konstatování a vemu telefonát. Tak dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit, jste ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Šárka z Polaví. Poslouchám váš pořad s panem Jaklem a chci pozdravit vás, pane Kapala, i vás, pane Jakle. A chtěla bych se jenom velmi stručně zmínit, jak se tam hovoří o tom školství. O té studentce, která teďko někde byla na té stávce a tak dále. Ve školském zákoně je jasně kategorizováno, že politika do školy nepatří. Takže pokud se tohle to stalo, tak ta třídní nutka byla naprosto na místě a pokud by se to opakovalo, tam jestli je základní škola nebo střední škola, tak prostě tam by bylo podmínečné vyloučení nebo vyloučení úplné jako neomluvené hodiny. A ředitel tohleto školy, tak by měl okamžitě odválu. Navíc žáci, kterým není ještě 18 let, musí mít k zvláštním výjimkám ze školy třeba výlety, ukončení výuky dříve, podpis zákonného zástupce a to prokazatelně. Takže ty rodiče vlastně pokud tohleto schvalují, tak to není v pořádku. A věřím tomu, že kdyby rodiče věděli o tom, že děti budou někam do stávky místo do školy, takže by se aspoň část z nich zbouřila a šli by na toho ředitele. A domnívám se, že ředitelé jsou k tomu tak laxní, že prostě ani tohle to neuznamují. Tak to je jedna věc. Já pokud si to jako matka dovědět, tak udělám v té škole takový cirkus, že by to neviděli. Tak to je první věc. A druhá věc, chtěla jsem se zmínit jenom o tom, jak teďkon se vlastně společnost dostává do takového toho dynamického stádia prostřednictvím těch malých lidí, jako je ten pan Mikuláš, teď mě vypadlo příjmení, jak vede ty chvilky. Ano. Tak když já vidím, co za děti se dostává na střední školy, které tam vůbec nepatří. Ty školy vlastně je berou jenom proto, aby fungovaly. Tyhle ty děti se potom dostávají na vysoké školy, tam se pro ně zakladají pseudoobory, oni se stávají doktory z těch různých pseudověd.
potom není pro ně práce, tak se nemůžeme divit, že oni pak se snaží uchytit ve všech těch neziskovkách a podobně. A to všecko vede k tomu stavu společnosti, který teď je. Takže pokud se nesrovná školství a nevrátíme to zpátky tam, kde to bylo, aby opravdu střední školy měly ty, kteří to zaslouží, kteří na to mají prospěch. Tím pádem vyřešíme i učňovské školství, pak nebudeme problém s řemesly a tak dále. Takže do té doby, pokud se tohle nevyřeší, tak se tady budeme neustále tady v tom marazmu pohybovat a nebude z toho východisko, protože podle mě jsem učitelka, učím víc než 30 let a vím, co dříve bylo za problém pro dítě, aby se dostal na gympl nebo střední školu hotelovou. Takže to je můj názor na současnou situaci. A chtěla bych jenom ještě dát otázku panu Jaklovi. Co si myslí o tom, že Česká televize nechce zveřejnit platy svých zaměstnanců? Je to povinnost, nebo to není povinnost? Děkuji moc krát za odpověď a budu poslouchat. Mějte se krásně a zdravím ještě jednou vás i pana hosta. Naschledanou. Naschledanou. Já zdravím Šárku z Polabí. Můžu už odpovídat? Ano, musíte. Musím. Až souhrně nějak, tak rovnou. K tomu vašemu, k té první části těch vašich dotazů. Říkala jste velmi správně, že politické aktivity na školu nepatří, že to mají zapovězené. Myslím si ale, že takovou přibys jsme prohráli. Orgán, který by o tomto rozhodoval a chtěl by nějak vynést nějakou sankci nad třídním učitelem nebo školou, tak jistě mu bude vysvětleno, že o žádnou politiku nejde, že jde o přežití lidstva a že se tady jinak upečeme a že to není žádná politika, že to je nad politikou a nad ideologií a že to je správně. To bychom asi neuhráli. Ta druhá část, to je zajímavější. Samozřejmě, že u dětí pod 15 let, tak ta škola během vyučovací doby za ty děti ručí, přebírá za ně zodpovědnost. A neumím si představit, kdyby se tím dětem něco stalo například, nebo kdyby prostě jenom někam utekli. Tak to, jak jste řekla, že kdybyste se tohle dozvěděla, že byste udělala cirkus, to je moc hezký slovo a myslím si, že cirkus by mělo udělat víc takovýchhle rodičů, kteří pošlou své dítě do školy a ono to dítě přitom potom je naváděno k takovýmhle aktivitám. To si myslím, že to. A pak tam byl ještě s těmi obory. S těmi obory, to jste řekla taky přesně trefně. A ono je to totiž tak. Ty obory, různé ty pseudoobory, oni vůbec nejsou zbytečné. Ty bruselské elity si vlastně tímto vychovávají lidi, kteří jsou na tom režimu závislí. A proto lze očekávat, že ho budou držet. Že ho budou ve vlastním zájmu udržovat, protože kdyby padnul, tak by umřeli hlady. A proto si vytváří systém závislých institucí, neziskových organizací, různých agentur a toho všeho. A proto si připravuje tyhle generace, o kterých moc dobře ví, že jiné uplatnění by nenašli a nic jiného by neuměli. A proto udělají všechno proto, aby tento režim a tento penězovod zůstal zachován. Ono stavět na tom, že ten váš režim, tu vaši diktaturu budou podporovat jenom lidi buď přinucení, anebo lidi, kteří jsou stoupenci vaší ideologie, to nestačí. Musí to být i lidi, kteří na to mají nějaký svůj vlastní zájem a ti oni si tímto školstvím produkují. Tak tady další dotaz od pana Vladimíra Jiráska z Pardubic. Váš komentář, proč se politici a média pořád zabývají tou pašeračkou Terezou, co je zavřená v tom Pakistánu? To nevím, to já myslím, že to je vděčné bulvární téma. Já jsem si teď vzpomněl, že se Šárka z Polabí ptala ještě na jednu věc. Ona se ptala na platy o něch zaměstnanců. No, já pokud vím, tak to žádný zákon neukládá. Je dost možné, že by to mohlo uložit například kodex České televize, ale to by musela chtít ta Rada České televize. Ale i tak si myslím, že velká část těch lidí, které vidíme v České televizi na obrazovce, tak těch se to nedotkne. Tam totiž už před lety proběhla taková reorganizace a spousta lidí, o kterých si
pevně myslíte, že jsou zaměstnanci, ve skutečnosti zaměstnanci nejsou. A to včetně svých štábů a svých produkčních týmů. To jsou soukromníci, zaměstnanci soukromé firmy. A je si tyto firmy najímá Česká televize a přitom oni neopustili nikdy, mají pořád tu skřínku v České televizi, mají tam prostě to svoje místo, dělají tam celý život, ale najednou vlastně je na ně pohlíženo, jako kdyby nebyli zaměstnanci a Česká televize platí té soukromé firmě. Tak máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Martin z Posázaví. Můžete hovořit. Já bych se chtěl obrátit na pana Jakla. Já jsem vám, pane Kapele, před chvilkou předposlal do studia dva maily a jedná se o to, jestli bych mohl využít svého vlivu, kdy je v Londýně zadržen český občan Ondřej Hartmann na základě vykonstruovaného obvinění z mýtu, protože ten kluk se prostě přiletu z Tokia opil v letadle, protože se bál lítat a na londýnském letišti byl zadržen, je vězněn, česká ambasáda nekoná. Kdybyste mohl využít svého vlivu na pana Václava Klause staršího, co by garanta zahraniční politiky Trikolory a přes naše poslance se zkusit postarat, dostat toho člověka domů, neboť se mu před týdnem tady v Česku narodila dcera a včera oslavil v londýnské base své narozeniny. Je to vykonstruovaný od A do Z. V mailu máte mailu má pan Kapal zaslány dokumenty. Já vám to přepošlu. O této zvůli. Přepošlete a jinak určitě by takové věci pomohla jakákoliv medializace. Konec konců i v jiných případech pomohlo teprve to, že se o něčem dlouhodobě začalo psát a pak teprve státní orgány se začaly za práva, například paní Michalákové, teprve až potom, co o tom všichni začali dokola psát, tak se na tom začali předvádět politici. Je fakt, že leckdo může udělat velkou pitomost, to pravda je, ale jde o to, že stát se má o své lidi vždycky nějakým způsobem postarat, a to i v případě, že něco provedli. Pak je teda nechat nějak pikat, ale nemůže je hodit přes palubu. Tak, máte tady, já to panu Jaklovi přepošlu na mail, ano? Senzace, děkuji, mějte se hezky, nashledanou. Tak, tady máme dotaz, já ho jenom vemu. Dobrý večer vám oběma, pan Jakl, opravdu příjemné překvapení. Čekal jsem tvrdého rockera a tady je chlap s úžasným uklidňujícím hlasem a mozek tam, kde má být, klobouk dolů. Otázka. Rok 89. Co je vaše největší zklamání a co berete jako výhru? Ptá se Jana z Pardubic. Zdravím Janu z Pardubic. Koukám z Pardubic už další tazatel. A od Labe celkově už třetí. Já můžu tazatelku ujistit do Pardubic, že duší rocker určitě jsem a nemyslím si, že my, co děláme Big Beat, jsme nutně vždycky úplně jednoduchý, jednoduchý lidi. A teď ten dotaz. Teda. Ten dotaz byl v podstatě, veškerý, já se na to musím podívat znova. Jo, 80. rok? 89. rok, vidíte. Největší prohra nebo největší zklamání a co budete jako výhru? Tak. Jste tady zakoukal do toho počítače. Víte, pro mě události 89. byly asi nejšťastnější chvíle mýho života. Pro mě to bylo i osobně, já jsem to prožíval osobně každý den, 17. listopadu 89. jsem přišel na ten Albertov a i když jsem věděl, že to je povolená víceméně svazácká akce, tak jsem měl pocit, že je třeba využívat každou tu okolnost. A víte, zklamání. Já jsem především strašně rád, že rok 89 otevřel nějaká stavidla svobody. A to prostředí svobodné jsme všichni nějak uchopili, ale byli jsme to zase jenom my. Nikdo nás nevyměnil, nikdo nás prostě nás nikoho neposadil nějaký jiný lidi. A poradili jsme si s tou svobodou všelijak a taky jsme si s ní poradili v kontextu, nežijeme ve vzduchu prázdnu, žijeme ve velmi dneska propojeném světě, který žije nějakým určitým
ideovým skoro zápasem a není možný, aby něco takového se netýkalo nás, nedošplouchlo to k nám a netýkalo se nás to i někdy bolestně. A zklamání, já řeknu jedno hodně konkrétní. Jakožto účastník té demonstrace 17. listopadu 89, čistě z osobních důvodů, vůbec ne jako nějaký papaláš se někde ukazovat, chodím každý rok a nikdy jsem nevynechal, jak na národní třídu, tak na ten Albertov. Mimochodem napsal jsem o tom několik blogů, zkuste si je najít, jak jsem si stěžoval na to, že na Albertově nikdo nepřijde a nikdo si ten Albertov nepřipomíná a najednou se mohli všichni přetrhnout, když si tam něco udělal prezident Zeman, že vlastně vždycky úplně toužili strašně nutně zrovna v tu hodinu jako tam klást nějaké kytky a od té doby se všichni tváří, že vlastně ten Albertov je pro ně hrozně důležitý. A jsou to lidi, kteří v tu dobu většinou ani nebyli na světě. Tak teď díky prezidentovi Zemanovi objevili taky tohle pětní místo, kterého jsem většinou býval skoro sám. A loni na 29. výročí jsem taky takto, jako vždy, sám šel k tomu místu šku a najednou těch 50 nebo kolik lidí, tam bylo 70, kteří tam drželi stafáž před televizema celou tu dobu, tak se začalo šířit takový šum, hele jakl. No a teď začali křičet fuj a hamba a křičeli na mě lidi ze vzdálenosti asi tak 10 centimetrů do ksichtu a nadávali mi mě, kterých jsem se toho tehdy zúčastnil. Já jsem se pár lidí zeptal, kde byli oni ten den tehdy. No tak dva mi řekli, že nebyli na světě, dva mi řekli, že byli mladí, dva se z toho nějak vykroutili. Já jako účastník, tak mě to má někdo ukrást. Mě má někdo tenhle ten pro mě sváteční navždy den jako odcizit, abych já neměl žádný právo. Já ze svých pohnutek, ze svého sentimentu tam přijít a položit kytku. Já jenom chci říct, že ano, tuším asi, co se chystá za všelijaký orgie na 30. výročí, ale rozhodně mě to nezabrání v tom, abych tam znova zase jako každý rok nezašel na obě ty místa. Máme tady další telefonát, můžete hovořit, dobrý večer. Dobrý večer, Honza z Prahy. Já mám na pana Jakla otázku, nevím, jestli to bude schopný zařídit, ale co se týká audiostopy v televizi. Vy jste psal SMS-ko, že? Jo, ano. Tak hovořte. Tak to je právě laděná na takovej ošklivej počet herců. A můžete si to i vyzkoušet osobně všichni. Rozdíl mezi 440 a 432 herců. A už to trvá 70 let prý od doby Goebbelse. No je to bohužel daný zákonem. Tak to je zajímavá informace, to jsem netušil. Jo, když si pustíte jakoukoliv písničku na 432 Hz, to komorní A, tak to daleko líp ta hudba na vás působí. Doporučuji všem vyzkoušet. Zajímavý. Díky. Jo. Díky. Nevím, jak to prosadíte. Uvidíte, že jste rejpl do vosího hnízda pak. Pane Honzo, teď vám řeknu perličku. Už tady mám pod vaším telefonátem připravenou tu SMSku, že jsem ji chtěl teď přečíst. Já se omlouvám. Ne, to je v pořádku. Hezký den. Taky děkuji. Tak já teda vemu další. Vidíte, že ji tady mám. Jo. Takže já mám další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapal a pane Jakl. Pane Kapal, jen připomínám pondělní SMS, asi pan Jakl napíše můj telefon Jiří Neuberg. A napíše mě SMS, zítra bych zatelefonoval, hezký večer. Pan Jiří Neuberg je policista a nabízel pomoc. Takže já vám dám telefon. Skvěle. A abyste mu napsal SMS-ku a domluvili jste se s panem Jiřím Neubergem, je to policista, zdravím, je to pravidelný posluchač. Zdravím policistu, snad to nebude mít nějaký problém. Ne, on se tady veřejně prezentuje celým jménem a poslouchá nás už dlouho. Jinak k té policii ještě oslý můstek. Já jsem chtěl říct, že
z toho jednání kolem těch svých těch případů s policií jsem měl dobrý dojem. Pozorně mě vyslechli opakovaně. Myslím si, že se ptali velmi jako chytře, zkoumavě a tak dál. Jediné, a to dost podstatné, k čemu mám výhrady, že mi nedali vědět žádný závěr a místo toho o tom píše se někde všude možně v médiích. Tak jdeme na další vy. Potom si to dáme dohromady. Dobrý večer, pánové. Já chci panu Jaklovi popřát zdraví a pevné nervy. Vytrvejte a nenechte se zastrašit, Pavel Řezniček z Karlových Var. Zdravím do Karlových Varů. Já jsem v rodách z Chebu, tak to je docela blízko. Ano, ano. Tak máme další. Děkuji pěkně, to se rád poslouchá. Tak dobrý večer vám oběma. Jo, takhle tady paní Jana dodává, že to nemyslela s tím rockerem nebo to, ale že máte úžasný hlas, takhle to myslela. A tak to teda, tak to... tak to je podsta. To moc děkuju, ano, to si cením. Tím jsme vyčerpali naši SMSky, tak já se úplně na závěr zeptám. Pane Jakle, jak často má rada, ve které jste zasedání, a jak se tam mezi těmi, mají tam 16 celkem, že jo? Je nás 13. 13, tak jak se tam mezi těmi lidmi cítíte, protože oni musí vědět, že vy máte trochu jiný postoje, jiný názory než oni. Tak on je každý jiný, samozřejmě. Každý tam přišel delegován někým jiným, taky tam přišel každý v jinou dobu a já musím říct, že jsem se tam nesetkal s nějakou nevraživostí, nepřátelstvím, možná snad spíš nemoc značením nesou prostě ty aféry kolem mě, protože to příliš na tu instituci moc přitahuje pozornost. Myslím, že to by byly radši, kdyby taková pozornost nebyla. Zasedání jsou zhruba jednou za 3 týdny. Přijde vždycky, je možný si buď vyzvednout, nebo přijde na to agenda, takový ten tlustý fascikl, vypadá to tak asi vejškově, tak jako když si nesou ministři na vládu. To je třeba si projít, připravit se, jinak je tam člověk úplně zbytečný. Protože aby to stihnul vůbec vnímat při rychlosti toho projednávání, tak se v tom zamotá. To je fakt třeba se připravit dopředu. Pak existují takzvané porady, to je vedení, to jsem byl zrovna dneska, kde se ještě projíždí ten chystaný program a je možné ho i měnit nebo k němu mít různé připomínky a hlavně vůbec pochopit, o co v těch jednotlivých bodech jde. A co se týče toho vlastního hlasování, já jsem trošku avizoval, že ten prostor je jednak úzký, jednak je člověk, má jeden hlas ze 13. A mně to je jasný, že to je tak jako v životě. Úplně normálně v životě, že k tomu, aby se něco prosadilo, potřebujete spojence. Potřebujete se s někým domlouvat a dokonce to nemyslím si nutně, že to musí být, spojenec na věčné časy a nikdy jinak. Já myslím, že to můžou být spojenci pro jednotlivé věci a tak dál, ale samozřejmě, že vím dobře o tom, že bude třeba se domlouvat a tak dál. Pak ta rada, jsou taky akce jiného typu, dejme tomu konferenčního, debatního, diskusního, všelijakého obsahu. A takže je tam hlavní ta agenda. A musím říct, že pro člověka, který na to přijde zvenčí, tak na to kouká trošku jako z jara, protože je toho hodně a hlasuje se asi tak potom na závěr po té debatě asi tak rychlostí 8 vteřin na jedno hlasování a kdo prostě na to není dopředu připravený,
tak buď je úplně mimo, anebo bude potom pěkně hlasovat s většinou ano, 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 ano. Mm-hmm. Kdo chce cokoliv si připravit, tak to musí si předdebatovat a vědět něco o tom. Není to úplně jednoduchý, snad se to naučím. Tak, pane Jakle, máme po konci našeho pořadu. Já vám moc děkuji za krásné povídání. Já děkuji za pozvání. Protože bych to nebyl já, abych si nerejpnul. Tak za poslední otázka ode mě. Když zase se začas ozvu a pozvu vás do vysílání, přijedete si s námi popovídat? Tak to není žádný rejpnutí, to já samozřejmě přijedu rád, no tak je to tady na Karlovarské výpadovce, dneska jsem to stihl i docela rychle. Rychle, ano, je to pravda. Takže to docela i rád, je to u vás velmi milý přijetí, já vaše rádio velmi chválím, nejenom proto, co vysílá pro ty lidi a co pro ně znamená, ale i to, že se těma aktivitama vytváří něco jako komunita, jako lidi, kteří podobně se dívají na svět, který k sobě mají blízko, který se třeba i díky tomu vzájemně najdou a který se díky tomu cítí i posílení a ne tak opuštění. To je vaše velká zásluha. Děkujeme a děkuji i za to, že přijmete zase naše pozvání. Určitě. Tak ještě jednou díky, že jste přijel a vážení přátelé, já se s vámi budu muset už taky rozloučit. Přeji vám, aby se vám naše další pořady líbily dnešní a potom klidnou, spokojenou noc. Také dobrou noc a naslyšenou.